brněnští basketbalisté odehráli poslední zápas letošní sezóny Kooperativa Národní basketbalové ligy. Šlo o rozhodující utkání série o bronzové medaile proti Ústí nad Labem. Zápas to byl hodně vyrovnaný a nervozita byla cítit na obou stranách palubovky. Poločasové skóre bylo 35:33. I ve druhé polovině utkání to byl boj o každý míč, o každou střelu, o každý odraz míče, o každý centimetr palubovky. Pokračoval napínavý zápas. V hale Vodova, ve které tentokrát fandilo přes 1500 diváků, byla neskutečná atmosféra. Rozhodnout musela závěrečná čtvrtina, na jejímž konci to vypadalo takto. Konečné skóre utkání 71:67 a tým Basket Brno se může radovat z bronzové medaile. Pro některé hráče to byla dvojitá radost. Rozehrávač Petr Křivánek nejprve v tento den odmaturoval a pak mohl slavit ligový bronz. Je to skvělý pocit. Jakože dal jsem si takový prostě cíle před sezónou udělat maturitu a získat prostě medaili s mužema. A to se tímhle dnem vyplnilo a je to úžasný. Dodává naděje brněnského basketbalu, která se potýkala v sezóně se zraněními, ale nakonec na ní bude vzpomínat v dobrém. Pomocí v týmu Lubomíra Růžičky musel se svými kolegy zastoupit zraněnou oporu Viktora Pulpána. Jsem strašně rád za to, jak to kluci zvládli beze mě a zasloužejí obrovský kredit, jak bojovali až do konce. Teď jsme se potýkali s nějakýma zraněníma. Mohlo to být zajímavější s tou opavou, kdyby jsme byli v plné síle, ale to je jenom kdyby, a jak jsem říkal. I s tím, co jsme měli, zvládli jsme tady urvat tenhle poslední zápas a nebylo to nic jednoduchého pro kluky. Máme spousta mladých kluků, který to playoff ještě pořádně nezažili a ty zápasy jsou úplně o něčem jiným a tady se to ukázalo. V případě Romana Marka se jednalo nejen o poslední utkání sezóny, ale i profesionální kariéry, která tak dostala bronzovou tečku. Té si 35-letý brněnský rozehrávač nesmírně cení. Ta sezona byla opravdu náročná, měli jsme spoustu zápasů. Český pohár, Severská liga, Česká liga, dvě těžké série v playoff, Pardubice, Opava, další těžká série o bronz Ústí nad Labem, takže ta bronzová medaile byla opravdu vydřená a musím říct, že... mi spadl kamen ze srdce a ulevilo se mi. Městská sportovní hala tedy zažila po brněnských volejbalistkách druhou medailovou radost letošní sezóny. Honza Sadílek, Televize Spolu, Brno.